大家好，大家好，我姓叶，叫亚达，现在我住在台南，我是穷鬼切香，我现在这里就是有名的大学是清大，我去年就因为来台南切穷鬼。所以今天我跟你们要说，要是你一定要学中文，可是你不知道怎么做。Ahoj lidi, tak ještě jednou, vítám vás tady. Dneska bych se s váma chtěl podělit o to, jestli vás zajímá třeba čínština, čínský jazyk. Což třeba si to ještě neuvědomujete, ale čínština vlastně dneska patří asi mezi druhý nejzajímavější jazyk, který bychom se mohli naučit po angličtině samozřejmě, ale v dnešní době už se předpokládá, že všichni už umíme plynule anglicky a většinou se pak díváme po nějakém tom druhém nebo třetím jazyce. A tím druhým nejzajímavějším jazykem je dneska asi čínština. Jak z hlediska ekonomického, tak toho, že vlastně nejvíc lidí na světě mluví zrovna čínštinou. I když vlastně tady máme nějaký slangy a nějaký nářečí, takže o tom by se taky dalo nějak debatovat. Ale každopádně je to zajímavý jazyk, takže máme tady nějakou motivaci, proč se naučit tady ten jazyk, nebo už jsme vlastně se do toho dávno položili a už si říkáme, hele, tady ten jazyk, nebo chtěl bych se naučit čínsky, ale je to vlastně jeden z nejtěžších jazyků, takže nemám prostě motivaci, nebo nepřipadá mi, že v Čechách je někde nějaký místo dobrý, kde by se dala čínština naučit, protože třeba jedna hodina týdně na nějaký střední nebo na vejšce nás ten jazyk pořádně nepřipraví, na nás, jakoby, aby jsme uměli nějak líp nebo plynule. Tak co dělat v takovémhle případě, teda jestli nás zajímají jazyky, nebo jestli se chceme naučit další zajímavý jazyk, ale nevíme kde, to za prvý, a za druhý pak třeba občas je to hodně drahý, když chceme studovat cizí jazyk, že ano. No a tady to je, myslím si, že čínština, nebo Čína a Tajvan, je to jedna z mála zemí, který nám nabízí jakou příležitost, a tou je, že nám zaplatí za to, že se začneme učit ten jejich jazyk. Takže dneska bych se s váma chtěl podělit o tuhle příležitost, jak vlastně studovat cizí jazyk a ještě za to dostat zaplaceno, což je skvělá taková vlastně nabídka, o které já, když jsem se dozvěděl, tak jsem ji nemohl odmítnout. Ale ta druhá věc je taky, že to, že vlastně kolik lidí o tom ví, o tady tom, že tady je taková příležitost, je to Tajvanu nebo do Číny, a dostat zaplaceno za to, že se tady učíme takovýhle zajímavý jazyk. Já jsem to třeba nevěděl před pár lety, takže jsem ani o té možnosti nepřemýšlel. No a kvůli tomu se s vámi zrovna dneska chci podělit o to, že něco takového tady je. A takže jak teda dostat ty peníze, nebo jak vlastně dostat zaplaceno za to, že tady studujete tu čínštinu. Tak zrovna 3 dny zpátky, nebo minulý týden, otevřeli na tajvanské ambasádě nový přihlášky na tento rok. Vždycky musíte požádat takhle rok dopředu a jsou to přihlášky o stipendium. Takže vlastně tady Tajvan nebo i Čína podporují takhle ty lidi ze zahraničí, aby sem přijeli a studovali čínštinu. A s tím účelem, že chtějí, aby sem poznali víc tu jejich kulturu a aby šířili ten jejich hrozně náročný jazyk, protože vlastně, jak říkám, ten jazyk je náročný a ještě takový to, aby si člověk tomu našel cestu, to chce velkou odvahu, tak Tajvan a Čína se nás snaží motivovat právě tady tím stipendiem. Stipendium tam má samozřejmě pár podmínek, ale vlastně nějaký ty si pro vás důležitý je jenom to, že dostanete zaplaceno za to, že pojedete do Tajvanu nebo do Číny studovat čínštinu. To je ta hlavní podmínka. Takže musíte si najít školu vlastně, kde chcete studovat, jazykovou školu,
a potom jenom vyplnit tu přihlášku a vyplnit spoustu papíru, víza, ty další podrobnosti. Ale to když tak až pak, když vás to teda motivuje. No, ale teď vlastně, jestli to vlastně má vůbec cenu, protože Tajvan nebo Čína je docela daleko a taky vlastně takovýhle krok není vůbec snadný, jako vyjet do zahraničí na nějakou delší dobu, vyjet sem sám, studovat takhle náročný jazyk, takže vyplatí se to vůbec. A já vám můžu říct, že určitě ano, pokud vás zajímají cizí jazyky. A tohle v rámci tohohle stipendia vám vlastně nabízejí 25 000 tajvanských dolarů, což je v přepočtu, tajvanský dolar je na tom podobně se silou kurzu jako česká koruna. Takže 25 000 tajvanských dolarů je asi 18,5 tisíce českých korun. Takže jenom to, že tady studujete čínštinu, tak oni vám budou dávat měsíčně 18,5 tisíce českých korun. Takže vlastně nemusíte se starat potom o peníze a jenom tady studujete. Ale nějaké výdaje tady musíte mít. Ale já vám můžu říct, já už jsem tady pátým měsícem a po těch měsících můžu říct, po těch pěti měsících, ta moje zkušenost, jestli vlastně kolik jsem tady utratil nebo neutratil, tak vám můžu říct, že to stipendium celý jakoby záleží na tom, jaký je ten, jak vlastně hodně utrácíte, nebo na tom, jak vlastně je ten váš životní styl. Ale pro mě osobně to stačí na pokrytí všech nákladů. A jaký náklady máte, tak třeba asi největší náklad je taková letenka. Tak když vynecháme tu letenku, kterou můžete koupit mezi 15 nebo 10 až 20 tisíc cema, tak pak kolik vás vlastně bude stát to tady bydlet nebo studovat. Tak jedna věc, která není v rámci toho stipendia, tak je, že si musíte platit za to školní na tom jazykovém centru. Takže to se pohybuje mezi 25 až 35 tisícema. Tady u mě zrovna na škole je to kolem 30 tisíc. A což je poměrně hodně. Ale když si vezmete, že dostáváte 25 tisíc každý měsíc a odečtete se těch 30 tisíc, což je za jeden semestr, tohle se počítá jako jeden semestr a semestr má 3 měsíce. No 15 tisíc tajvanských dolarů na měsíc není moc, že jo. Když se koukneme, jestli by nám stačilo nějakých těch 15 tisíc nebo v přepočtu na český 12 tisíc korun na to, aby jsme se uživili v Praze, stačilo by to? Asi moc ne, že jo, protože Praha je taky pěkně drahá dneska, co si budeme povídat. Takže to samé je i tady, že jo, záleží, kam se rozhodnete, kde se rozhodnete studovat. Takže máte hlavní město, které je hodně zajímavý pro lidi, kteří chtějí třeba být víc mezi cizincema, nebo hledej nějaký tady ten západní styl, ale hlavní město je tak dvakrát, možná i třikrát dražší než zbytek Tajvanu. Takže pokud pojedete do Taipei, do hlavního města Tajvanu, tak vám to určitě nevystačí tady ty peníze a budete muset zaplatit něco ze svýho. Ale pokud si vyberete to jazykový centrum někde jinde, tak si myslím, že nebudete mít problém, protože takový nájmy měsíční se pohybujou. Třeba já osobně jsem teď v Tajnanu, tak v Tajnanu je to mezi 3 000 až, můžu říct 15, ale zase říkám, záleží na tom vašem standardu. Takže já teď platím kolem 5 000 tajvanských dolarů. Mám pokoj pro jednoho normálně, se vším všude, nebo moc tam toho není, ale já jsem skromný, takže mě to stačí. Ale když si můžete třeba bydlet na koleji nebo sdílet pokoj s ostatníma, a může to být ještě levnější, nebo za stejnou cenu třeba budete mít velký pokoj, velký apartment a budete akorát sdílet s více lidmi. Takže možností je spoustu a říkám, ta cena, ceny se pohybují vlastně za celý byt. Celý byt si tady koupíte za 20 tisíc, kde můžou spát třeba 2-3 lidi. Takže si myslím, že každý člověk se tady do těch 10 tisíc vejde s tím nájmem,
tak to byste měli vyřešit jednu nejdůležitější věc, a to je, kde spát a kde bydlet. A druhá nejdůležitější věc, kolik vlastně stojí jídlo. Pak ty další věci, to už do peněz tolik nestojí. No a jídlo, to je na Tajvanu všeobecně prostě šíleně levný, takže o tom se taky nemusíte strachovat, protože tady se dá najíst. Tady můžete jít do restaurace a za 60 tajvanských dolarů se krásně najíte. Samozřejmě to zase, to jsou jakový ty, když jíte tu lokální kuchyni nebo lokální jídla, takže když půjdete pak do nějaký lepší restaurace, jak už to stojí víc. Ale pořád to bude levnější jak u nás a ty ceny jsou fakt krásné. A já osobně třeba teď tady jím jenom ovoce a i s tím ovocem prostě utrácím ani ne 200 tajvanských dolarů za den. Můžu říct, abych teda to přehnal trošku, jak dám tu hranici 200 tajvanských dolarů za den. Takže moje měsíční výdaje jsou kolem 5000 za ubytování a kolem 5-6 tisíc za jídlo. Takže mám nějakých 10 až 12 tisíc nějaký to rozmezí, který utratím během měsíce, protože dál už nějak nic neutrácím. Říkám nějaký maličkosti, když někam jedete nebo nic takovýho. No a to je všechno. Takže máte vlastně 15 tisíc na měsíc a teď já současně utrácím nějakých 10-12, takže ještě vlastně nějaký peníze mi jdou do kapsy, jenom z toho, že tady studuju. No ne moc, ale samozřejmě už i tak je to skvělý, ne? Že vlastně tady žiju a dostávám za to zaplaceno, že se tady učím čínský jazyk. No, tak to by bylo asi k těm videům, takže vlastně, jak jsem říkal, máte tady příležitost jít do cizí země, studovat takovýhle zajímavý jazyk a ve výsledku ještě, v důsledku, jako podle těch, na základě těch vašich videů, si tady můžete jakoby vydělat, nebo alespoň vás to nebude stát tolik a prostě ty peníze, které vám tady nabídne ta čínská nebo tajvanská ambasáda nebo ta země, tak jsou fakt zajímavé. Takže to máme z hlediska toho finančního a teď z toho, jaký to je tady studovat ten čínský jazyk. Tak musím říct, že jsem si vybral podle referencí jednu z těch lepších škol a je tu určitě znát, protože každý tady má co dělat a ta zátěž je fakt velká a toho volného času není tolik, takže já jsem tady to nevěděl na začátku, takže jsem si říkal, že tady využiju nějaký volný čas k tomu, abych dělal víc videí, abych psal víc článků. No a nakonec to dopadlo tak, že se skoro každý den učím čínštinu. Ale tak kvůli tomu tady člověk je, že jo. Já jsem říkal, že jsem tady, dostávám stipendium, že se učím čínštinu, tak tomu musí člověk něco obětovat a měl by se pak učit čínsky, no. Tak jenom abyste pak třeba nepředpokládali, že sem přijedete a budete tady cestovat. Což možná by to šlo, ale nevybírejte si jednu z těch nejlepších škol. Ještě je tady jedna důležitá věc ohledně toho stipendia. A to je, nebo jedna podmínka, kterou jsem zapomněl říct. Vlastně to, že tady vyrostanete to stipendium nebo ty peníze na základě toho, že tady studujete teda ten jazyk, tu čínštinu. Ale máte tady pak nějaký další podmínky a tím je, že pokud už tady studujete, dostáváte ty peníze, tak se od vás očekává, že vaše výsledky taky tomu budou odpovídat. Takže zrovna tady na našem jazykovém centru po nás chtějí, aby jsme měli minimálně 80% ze všech předmětů, které jsme si vybrali. Takže první podmínka je vlastně, že musíme mít nějaký počet kreditů, nebo ani nevím, jak to pak nazývají, nějakých těch tříd, takže já mám 5 jazykových tříd, no prostě 5 předmětů, a takže minimálně si musíte vybrat 5 předmětů. Je fajn, že vlastně všechno je to v rámci toho jednoho školního, že ostatní studenti si musí jít za to připlácet a vy, jelikož jste tady na tom stipendium, tak si můžete vybrat kolik předmětů chcete, ale vlastně toho náporu je tolik, že pak vám stačí tady těch 5,
protože 5 předmětů se rovná 18 hodinám týdně, že musíte strávit ve škole, plus ještě musíte strávit spoustu času doma, říkám podle té školy, který si vyberete. A to už bych zase mluvil o osobních zkušenostech tady na tomhle to jazykovém centrum, a ne třeba na zkušenostech v jiném jazykovém centru. Ale jenom bych sem řekl, že jsou tady ještě nějaké další podmínky, které můžou být skryté, a to se pak chce podívat třeba na té určitý univerzitě nebo jazykovém centrum, kam se chystát se přihlásit. No, tak snad jsem vás trošku nějak motivoval. Kdybyste měli nějaké otázky ohledně Tajvanu, tak já vám můžu položit Tajvanu nebo čínštiny, nebo kam je to vlastně, nějaký místo je zajímavý. Tak já už jsem tady vlastně, jednou jsem tady 8 měsíců byl a teď už jsem tady 5. měsícem, už jsem tady strávil přes jeden rok, takže o Tajvanu něco málo vím, tak o té kultuře nebo o městě, který jakoby, co jde dělat tam v tom městě, tak se klidně nebojte zeptat. Tak se mějte, lidi. Ahoj. Omlouvám se, ale ještě jsem zapomněl jednu věc zmínit ohledně toho stipendia. A to je vlastně, že se můžete bát třeba konkurence, jak je to vlastně těžký to získat. No a tohle je další z důvodů, proč vám to zmiňuji. Protože tím, že o tom moc lidí neví, ani o to stipendiu nežádá, tak mám zkušenost, že ho dostane skoro každý, že vlastně, že to není tak těžký, že stačí jenom požádat a vlastně jste automaticky skoro přijatý. Ale zase na druhou stranu, abych neříkal, že úplně každý ho dostane, tak zrovna jsem přijel kluk z Čech, který říkal, že o něj požádal a že ho nedostal. Ale pak co mi řekl, takže požádal jenom na jeden semestr. A v tom je právě ten rozdíl, protože a on požádal jenom na krátkou dobu, když to třeba já jsem požádal na dlouhou dobu. Takže pokud byste chtěli, abyste ho určitě dostali, abyste měli 100% jistotu, že to stipendium obdržíte, tak by se určitě vyplatilo požádat třeba o to tady zůstat aspoň těch 6 měsíců nebo těch 9 a 12. Nejdelší ta délka toho studia nebo toho stipendium je teda na jeden rok. Takže pokud požádáte o 6, 9 nebo 12 měsíců, tak by určitě neměl být problém stipendium obdržet. S těma třema měsícema to už ta konkurence bude určitě vyšší.